Já si naopak myslím, že vláda, celá naše země zvládá tu ukrajinskou krizi skvěle a já jsem hrdý na to, jak k tomu naše vláda přistupuje. Současně, co si myslím, že je důležité, abychom se soustředili na to, co říkal pan Hrnčíř, aby i lidi, když mají nějaký problém v důsledku zdražování, protože v peněžence nemají žádné peníze a přesto jim chodí výzvy od domovů důchodců, kde mají babičku nebo dědečka, že se navyšují úhrady a tak dále, tak aby ti lidi dostali peníze, protože dneska ta důsledky té Putinovy invaze skutečně ohrožují i střední třídu, i ty nízkopříjmové skupiny. To je zásadní věc a my k těm lidem potřebujeme dostat ty peníze rychle.